Tak, pěkné odpoledne. Já jsem slíbil Honzovi, že se představím sám, aby, jak on říká, aby tady nemusel poskakovat. Takže moje jméno je Josef Šlerka, jsem vedoucí studia nových médií na Filozofické fakultě, na Ústavu informačních studií a knihovnictví, takže jsem tady prakticky doma. Honza mě zval, aby přenášel o vizualizaci, což já jsem strašně dlouhodobě odmítal z toho důvodu, že jako chovám vizualizaci poměrně velký podezření. A to podezření souvisí s tím, že mým druhým povoláním jsem šéfem Chief Technology Strategist v Ataxo Group, kde mám na starost mimo jiné vývoj produktů na analýzy sociálních médií. Takže přicházím s těma datama holýma do styku poměrně dost. A o to víc s nima přicházím do styku, o to víc si nejsem úplně jistý, jestli ty vizualizace jsou vždycky fajn. Nakonec jsme se domluvili, že budu přednášet o Social Network Analysis a v rámci toho se dotknu právě vizualizací a na druhou stranu v rámci toho se vám taky kromě té teoretické přednášky pokusím dát nějaký praktický návod, aby až odsud budete odcházet, tak abyste si všichni, až přijete domů, udělali jako vlastní malou analýzu nějaký sociální sítě, protože si myslím, že je fajn si to vyzkoušet. Já jsem tady naposledy přednášel před dvouma rokama, takže už jsem si vzpomněl, že to je ta sála, ve které člověk získává pocit, jako když kouká na tenisový zápas, když tady přednáší. Byl tady někdo před dvouma rokama, když jsem přednášel o geolokačních službách? Jo? To je super, protože ty, co jste tady byli, nechce si mohli dneska ušetřit čas. Já v podstatě budu přednášet hodinu a půl o tom, o čem jsem mluvil na konci té přednášky ve 20 minutách. Ale zase doceníte, jako, že je tam těch grafů víc. Jo. Takže začneme in media res, social network analysis. A zase ale i pro ty, co to znají, tak jsem se tam připravil nějaký špeky malý dneska. Social network analysis je ve svým základu vlastně interdisciplinární pole působení, v rámci kterého se setkává sociologie a de facto s teorií grafů. Je to striktně vzato nějaká strukturální analýza sociálních vědách. Tolik ta suchá část sociální sítě, jak si ji představit, no, je to jedna z těch možných definic, jako sociální sítě vzniká jako nějaký soubor lidí, mezi kterými existují nějaké vztahy a ty vztahy, které mezi nimi existují, jde nějakým způsobem formalizovat a většinou pomocí matic nebo pomocí grafů a tyhle ty formalizované vztahy jde nějakým způsobem zajímavě a netriviálně analyzovat dál. V praxi řečeno, tohle je moje oblíbená píseň od Zóny A, slovenský punkový kapely, ve které se zpívá Igor má rád Evu, Eva jeho ně, a tak proto Igor stále smutný je. Eva chce mít Vojtu, Vojta Evu ně, a tak proto Eva stále smutná je. To je elementární sociální síť, ve který máte prostě vztahy naznačený. Igor má rád Evu, Eva jeho ně, Igor je smutný, Eva chce mít Vojtu, Vojta Evu ně. A co se tam vysvětluje, je samozřejmě ten soubor těch lidí, jo? Nějaký set prvků, který se potom budou podílet na tom vytváření těch grafů. A už ten set může být sám o sobě zajímavý. Už ten set Igor, Eva, Vojta může být zajímavý. Na ten první pohled asi tušíme, že je tříčlenej, takže to v každém případě bude zaváhat nějakým průšvihem. Mohli bychom mít těch setů taky víc a mohli bychom dát nějaký průniky mezi těma setama. To si potom ukážeme v tom praktickým průhledu. Pardon, v té praktické části. Taky bychom mohli tu naši písničku vizualizovat jako matici, jako matice lásky. Máme problém, naše matice musí vyjádřit orientovaný graf, ne neorientovaný, takže v pořádkách. Přiznám se, že myslím si, že Igor jako rozhodně Vojtu nemá rád. Igor má rád Evu. Vojta, Igor se nemají rádi, Vojta, Evu nemá rád, ale Eva nemá ráda Viktora, Igora a Eva má ráda Vojtu. Takže je to takový zápis jednoduchý, takový matice lásky z té písničky. Samozřejmě dneska matice nikdo nemáme rádi, černý tabulek, takže si pomáháme v podstatě něčím takovýmhle. Tohle je
tohle je typicky ten graf lásky. Igor má rád Evu, Eva, Vojtu. A jak se vyjádřeno nepřímo, Eva nemá ráda Igora a Vojta nemá rád Evu. Bohužel, realita je taková, mohli bychom tam přidávat hrany, ale pomalu bychom se přenesli do jiného předmětu, než je social network analysis. Problém je, že tohle není žádná mapa gangbangu, ale je to graf velký lásky. Tohle konkrétně jsou vztahy uvnitř lidí, kteří si odpovídali na hashtag TEDxPrák před časem, před dvěma rokama, až byl velký TED. A vidíte, že tohle už není tak jako příjemný na čtení. Prakticky to je nečitelný. A v zásadě vám to vůbec nic neříká. A toto ještě vůbec není v tom maticovém podání, takže z toho moc moudrý nejste. Takže se vrátíme zpátky na začátek, k té akademické stránce. Asi tušíte, že vztahy a sociální sítě jsou jako všude, když je chcete vidět. Jo? Tak jako úplně ta nejbanálnější věc, kterou můžete nějakým způsobem chápat jako nějakou síť vztahu, je Twitter, že jo, se svýma principem followingu. Facebook. Na Facebooku samozřejmě máte nějaký kamarády. Kamarádi mají taky kamarády. No. Ale můžete taky chápat jako nějakou sociální vazbu nebo nějakou vazbu mezi lidma to, že jsou ve stejné skupině. To může vytvářet, tak to vytváříme s nima taky určitě nějakou vazbu. Uvidíme jako složitější všechno, ale to... nebo to, že něco společně lajkuju. Nemyslím, že by posílali psy do vesmíru, ale to, že společně vyjadřují, že se jim něco líbí. I to může mezi nimi vytvářet vztah Flickr. Na Flickru máte nějaký přátelé, na Flickru tagujete fotky, tím, že otagováváte fotky stejným tagem, tak mezi nimi vytváříte nějakým způsobem nějakou síť. Můžete takhle analyzovat diskuze, pokud na to máte žaludek, třeba pod článkama. Protože tím, že třeba přispíváte do stejných diskuzních fór, tak mezi váma je nějaká vazba. To se znáte, no, prostě máte stejného koníčka. A nebo uvnitř těch diskuzních threadů můžete samozřejmě taky vytvářet sítě podle toho, jak kdo na koho reaguje. To jsou všechno nějaké sítě vztahů mezi nějakýma lidma a tyhle ty sítě vztahů jsou nějakým způsobem zajímavé. A samozřejmě i v tom reálním světě, nebo v tom virtuálním, tohle to existuje. V politice, ku příkladu, je síť vztahů toho, s kým jste v politické straně. Ale je to taky síť vztahu třeba s kým často dohromady hlasujete. Jo? Nebo je to prostě ta místnost, kde dneska tady sedíme, tak určitě by se tady dal nakreslit nějaký jako hezký graf. Nemusel by být ani lásky, jo? Mohli bychom třeba vycházet z toho, v jakých jste ručnících, nebo na nějakým oboru. Či jako vidíte, že to pole těch vztahů v té síti je obrovský, ta aplikace je velká a prakticky přechází napříč celou skutečností. A to odlidněme od toho, že díky tomu, že to transdisciplinární obor má v tom základu teorie grafů, tak samozřejmě ty samé pravidla, které budeme mluvit, ty samé metody, můžete aplikovat klidně na síť serverů, který máte někde prostě v serverně, protože to je taky jenom nějaká síť, ve které jsou nějaký vztahy a nějaký nody. Co je strašně takový hezký, na té social network analysis je, že je jako taková vlastně na začátku úplně blbá. Protože v podstatě její syntax je, že máte nějaký uzly a mezi těma uzlami máte nějaký vazby. That's all, folks. Aby to nebylo jako takhle jednoduchý, tak oni to jako různě komplikujou. Takže těm uzlům se podle toho, jestli děláte teorii grafu nebo sociologii, ještě podle toho sociologii, jako se hlásíte, tak budete říkat, z toho nody, vertices, entities, items a podobně. A u těch vazeb se zase pro jistotu získáte ties, connection, relationships. Je to strašně moc prostě různých edge, samozřejmě. Je to strašně moc různých jako pojmů, ale vždycky je to jednoduchý plot a vazby mezi bodama. Jednoduchý na ten první pohled. Ty vazby, ale už se to trochu komplikuje, ty vazby v té síti můžou mít samozřejmě směr. Graf může být orientovaný nebo neorientovaný. Ten graf s tím Vojtou, Igorem a Evou je graf, který je orientovaný, to znamená, ta vazba od někud někam jde. Vazby na Twitteru jsou orientované, někdo followuje vás a není tam žádná symetrie, že vy musíte hodně followovat jeho.
oproti tomu vazby třeba na Facebooku, ve vaší síti, vašich kamarádů, jsou vždycky symetrický. Nemůžete někoho být něčí přítel, aniž by on nebyl váš přítel. Ale jak víme, zkomplikovalo se to poslední dobou díky subscriberům, to znamená, už dneska je možná ta symetrická vazba na tom Facebooku. A ty vazby můžou mít taky nějakou váhu. V té nejbanálnější podobě, představte si, že byste chtěli kreslit graf lidí, kteří jsou spolu tady v této místnosti. Řekli byste si, že mezi nimi je vazba, že jsou spolužáci z nějakého ročníku a síla té vazby je, váha té vazby je mimo jiné daná tím, jak dlouho spolu jsou v tom ročníku, protože lidi, kteří spolu jsou delší dobu, můžou mít ten vztah silnější, nebo naopak, když jsou spolu kratší dobu, ho mají slabší. Takže vidíte, že se to malinko komplikuje. Sociologové rádi ještě operují, že ty vazby můžou mít nějakou kvalitu. Často se mluví o slabých a silných vazbách. Já se přiznám, že se mi líp pohybuje blíž k teorii grafu než k té sociologii, ale nedělám ani jedno, takže se omlouvám přítomným teoretikům grafům i sociologům. A tam se hovoří o těch silných a slabých vazbách v těch sociálních skupinách. Ty silné vazby jsou především ty vazby, které máme třeba s rodinnými příslušníkama nebo s lidmi, se kterými jsme často v kontaktu. Kdybych mohl moc rychle, tak to řekněte. A naopak ty slabé vazby, to je to, co kvůli čemu vznikl Facebook. To jsou ty vazby na ty kamarády, se kterými jste se viděli na škole, a pak jste se 15 let neviděli a potřebujete se s nimi udržet kontakt. A kvůli tomu tady máte Facebook, takže poučení bokem. Nestyďte se mít na Facebooku spoustu kamarádů, protože to nejsou kamarádi a jsou to vaše slabé vazby, takže si tam přidejte všechny spolužáky, oni se vám za 15 let, až budete hledat práci, budou hodit. Ty typologie grafů, je to zase ještě komplikovanější, že těch grafů je celá řada. Mluví se o unimodálních grafech, to znamená graf, ve kterém jsou mezi bodama jedna přímá vazba. Mluví se o multimodálních, protože těch vazeb může být samozřejmě mnohem víc. Uvnitř jednoho, dokonce mezi jedním, mezi dvouma body můžou být víc vazeb. Mluví se o affiliation networks, to jsou sítě, které se pro jednoduchost představme tak, že nejsou spojeny tím, že mezi, že ty lidi jsou spolu ve skutečném vztahu, ale sdílejí se prostřednictvím blízkosti k něčemu jinému. Typický příklad je, když konstruujete síť vztahu nebo vazeb mezi lidmi, kteří editují Wikipedii, a rozhodnete se, že lidi, kteří editují tu samou stránku, mají k sobě, mají mezi sebou nějaký vztah. V příkladu toho Facebooku můžete kupříkladu tvrdit, že lidi, kteří komentují ten samý příspěvek, tak mají mezi sebou vztah. Oni nemusí se vůbec znát, ale mají nějakou afinici, nějakou blízkost, která vás nějakým způsobem z nějakého důvodu zajímá. A samozřejmě můžou být ještě multiplex networky, kde se budou prostě míchat nejen jako počty vazeb, ale i jejich různý kvality a povahy. Typicky na Twitteru můžete říkat, že vazba mezi lidmi je daná tím, že se followujou, tím, že se dáme navzájem replay, protože to taky jako odpovídají si a nemusí být spolu v tom přímém osobním vztahu, a že se retweetují. To jsou jako tři různé vazby, které mezi sebou můžou mít. A může být velmi zajímavý, je všechny tři na jednu analýzu. Je to srozumitelné zatím všechno? Já si to bude srozumitelný celou dobu, kdyby nebylo, tak třeba zahupejte. Taky se mluví o těch grafech podle toho, jak jsou propojení, ty full grafy, ty plný grafy, jsou v podstatě grafy, kdy každý s každým je nějakým způsobem propojený. Nejběžnější jsou ty partial grafy, to jsou grafy, kde tak nějak všichni navzájem se znají třeba přes někoho, jo, ale jako vlastně je to víceméně si jako propojený, pak jsou ty egocentrický, grafy, to jsou grafy, kde v jejich centru je nějaký já, od kterého jak paprsky slunce nebo hvězdy se rozebíhají prostě čáry. A taky se setkáte, nebojte, ty teorie tam už moc nebude, s názvem jako centralizovaný a decentralizovaný a distribuovaný grafy. To je to, co znají všichni čtenáři Barabáši. To je ta klasická definice, kde o centralizovaným grafu, který v podstatě odpovídá ty ego sítě. Mluvíme tehdy, když je tam ta jeden bod, který propojuje všechny ostatní. Decentralizovaný se rozpadá do systému hvězd vlastně a distribuovaný je ten, kdo propojení je maximální. IT-ci a internetoví znalci samozřejmě tuší, že důvod, proč je internet tak
prima věc, která se tak blbě cenzuruje a blbě likviduje, je, že od začátku je navržená jako distribuovaná síť. Takže víte, že v případě Ego Networku, když chcete tu síť rozbít, tak vám stačí zničit ten jeden bod. U té decentralizované sítě je těch bodů víc, ale dají se najít, zatímco u té distribuované sítě je zapotřebí provést poměrně masivnější útok. Jo? A zase obráceně, politologové mezi vámi, jsou tady nějací politologové? Jsou! Politologové mezi vámi by mohli začít uvažovat o tom, jakým způsobem se mění taktiky boje proti teroristických skupin podle povahy sítě, kterou mají proti sobě, protože prakticky kompletní selhání ze začátku boje proti Al-Kaidě bylo daný tím, že oproti těm standardním strukturám počítá se systémem decentralizovaných sítí. A tudíž ji nejde likvidovat tím klasickým způsobem. Mimochodem, dneska je teorie grafu a social network analysis obzvlášť v Azure, v americké armádě a patří k standardnímu vzdělávání zpravodajských důstojníků, protože v podstatě se ukazuje, že při tom typu operací, který se dneska vyžaduje v terénu, je dobrý jako umět ty vztahy nějakým způsobem analyzovat. A tvrdí se, že levý podíl na zachycení Saddama Husajna mají analytici sociální sítí, který byli schopni si vykreslit celou tu síť slabých vazeb Husajna a jeho nejbližších a vytipovat, co jsou nejpravděpodobnější, si spojenci skrz který může projít. Nevím, jestli to PR jako Univerzita americké na social network analysis nebo pravda, ale říká se to. Jsme na univerzitě, podle představ všech reformátorů bychom tady měli něco měřit, tak fajn, co můžeme u takových sítí měřit? No můžeme měřit hrozně moc, jo? Ono tak u tohohle stolu toho taky můžeme měřit hodně moc, můžeme spočítat, kolik má nohou, že můžeme spočítat, kolik má hran mezi těma bodama, když si řekneme, že ty rohy jsou uzly. Jo, akorát jako úplně stejně jako u těch sítí taky můžeme měřit, jako třeba počet hran, nějaký bitwiness centrality, nějaký closeness centrality, nějaký gustotu, dosažitelnost, eigenvektor centrality, můžeme počítat komunity, jo, to všechno jako počítat jde. Problém je, jestli to má nějaký jako smysl to počítat. No. Problém je, jako, proč byste jako taky věci měli vůbec jako počítat. A to se vám pokusím vysvětlit té druhé části, teďka, proč si myslím, že by to bylo dobrý. A dopředu vás všechny jako uklidním. Nebudete to muset počítat. Ani já to nepočítám, i já důvěřuji prostě strojům, takže se toho nebojte. Nepůjdeme do žádné matematiky a v klidu zůstaneme na filozofické půdě. Jedna z těch základních metrik, která se používá, a mluví se jako degree centrality, já tam nechám už pak jenom ty anglický názvy, se přiznám, že ty český sice existují, ale jako málo, když se s nimi jako člověk setká. Necháváme tady hlavně kvůli studentům informačních oborů, kde se potrpí na české překlady, protože až budete někdy u nás na ústavu, nezapomeňte, takže ve šapy jsou míchanice, jinak se u některých starších revoluce znovu potážete. Degree centrality je de facto jedna z nejbanálnějších metrik, kterou můžete počítat. Je to v zásadě jako počet přímých vazeb dalším uzlům. V zásadě to banální, když si představte si v hlavě nějakou síť. Jo, tak jako tady na té síti to úplně nejbanálnější, co můžete dělat, je počítat prostě, kolik mají ty uzly nějak jako hran. Ne, tak jako v té egocentrické sítě to je banální, tam je ten, co je prostě, tak ten má spojení ke všem bodům, a ty ostatní mají spojení jenom k němu, takže nejvyšší jako centrality má v tým, nebo největší degree centrality má to ego. V té prostřední síti už by to bylo komplikovanější, tady už bychom museli prostě počítat, taky bychom to poměrně banálně spočítali. Tahle ta metrika, byť je strašně jednoduchá, tak už sama o sobě může mít nějakou hodnotu, protože v podstatě říká, že ty body, které mají největší počet vazeb v banální podobě, jsou jako středy nějaký ty sítě. Jsou to prostě nějaký lidi, který vytváří nějaký spojky mezi ostatníma, který došáhnou někam. Jo, je to jednoduchá metoda, ale jako v zásadě už jenom, když si vezmete nějakou velkou síť vztahu, necháte si spočítat
počet hran, které vycházejí od jednotlivých bodů a seřadit podle toho, tak dostanete minimálně lidi, kteří mají nejvíc kontaktu. To je jako už docela užitečný. Jo? Druhou věc, kterou můžete počítat, nebo kterou můžou stroje za vás počítat, je closeness centrality, nějaká blízkost. Ta je nejvyšší tehdy, jestliže lze z nějakého uzlu dosáhnout ke všem dalším uzlům v té síti. Zase v té egocentrické síti má nejvyšší to ego a pak už záleží na tom. Nejmenší je to počítaný jako nejmenší hodnota součtu vzdálenosti k ostatním uzlům. Tohle to je zajímavá metrika, protože takovýto uzly snadno dokážou distribuovat co nejrychleji napříč tou sítí nějakou informaci. Můžete mít někoho, kdo má hodně kontaktů, ale je třeba šéfem nějaký subskupiny, je šéfem nějaký subkultury, která je uvnitř toho grafu. A ta hodnota samotná vás zabere špatně, protože on sice bude schopný rychle ovlivnit tu svoji skupinu, ale bude mít velký problém ovlivnit třeba celou tu vesnici. Takže v té vesnici vás typicky bude zajímat někdo, kdo bude mít blízko na málo tahu ke všem. Jo? Na takový ty klasický vesnici by to pravděpodobně měl být pan farář a 100% by to měl být pan doktor. No, tyhle ty dva by měly mít tu klusnost vysokou. Oproti tomu se dá předpokládat, třeba hrobník jí moc vysokou mít nebude. Tyhle ty uzly s tou vysokou mírou blízkosti středu, jak se taky někdy říká, mají velký vliv samozřejmě na to, co se odehrává v té síti, pokud jde o to přenášení dovnitř. Jak asi tušíte, tak se nám docela komplikuje. Další metrika, která se měří, je bitwiness nebo bridges. To jsou uzly, který je, nebo hodnota těch vysokých uzlů je vysoká tehdy, nebo nejvyšší tehdy, pokud cesty mezi libovolnými dvěma uzly sítě vždy prochází tímto uzlem. Jo, to znamená, jestliže se chcete dostat ze dvou okrajů té sítě z jednoho strany na druhou a musíte vždycky projít nějakým bodem, vždycky, tak pak má nejvyšší bitwiness. A v zásadě měří, kolik cest mezi dvojici uzlů projde tím daným uzlem. Tyhle ty body jsou důležité protože podle toho, jestli fungují nebo nefungují, můžou vytvářet ty mosty mezi nějakýma komunitama, a nebo taky ale můžou vytvářet závody a tu komunikaci nepouštět. Jo, to je jako neutrální. Prostě můžou oboje. V zásadě jsou to uzly, které kontrolují tok informací v té síti. Já čím dál častěji, když vybrávám ty social network analýzy, tak si uvědomuji, jak je to strašně banální, protože tohle samozřejmě všichni znáte. Když chcete umět nějaký větší organizační struktury, jako příkladu mezi dvoma katedrama, udělat nějakou spolupráci, tak pravděpodobně vedoucí těch kateder budou z pohledu té struktury té školy mít vysokou bitwiness. Jo, protože bude nutný procházet skrz ně k tomu, aby se ta informace dostala na ten druhý obor. No ale pak se přesně dá ta jednoduchá věc, že ten člověk nechce tuhle tu roli toho mostu dělat. A řekne takový to, hele, a nemůžete si spolu zavolat a domluvit se spolu? Čímž vlastně snižuje tu svoji bitwiness v té síti a umožňuje plynulejší tok těch informací. Kdo má podle vás jako ve firmě, nějaký velký firmě, nějaký zásadně velký firmě, jako je třeba tato, ve které teďka jsme, kdo jsou adepti na takovou jako vysokou bitwiness v běžný podobě? Vidíme z toho, aby jsme tu vazbu jednoduše definovali, že teda aspoň, aby ty lidi spolu aspoň jednou mluvili. Třeba. No, přesně, paní z bufetu, vrátna, back office, účtárna pro zaměstnance, ITci, jo, jenom velký štěstí, že na většině těch pozic byli zaměstnávaní autisti, takže nedrží, kromě vrátneš, takže nedochází k různým jako líkům. A v zásadě, jako, když se někdy divíte, proč ITci jsou tak divní, je to proto, že to vlastně patří k tomu jejich roli v té firmě, ale kdo by je moc užvaněný, tak vykecají jako spoustu věcí, které nemají. Ale vidíte, to je jako věci, které jako znáte, tam není nic, žádná magie.
Já tak jsem sliboval dneska na Twitteru, já vlastně jako nebudu říkat nic důležitého. Hustota sítě, to je další, která se často měří. V zásadě ponechme stranou nějaký čísla. Jde v podstatě o to, do jaký míry ten jednotlivý bod, případně ta celá síť, je hodně propojená se svým okolníma bodama, nebo ne. Je zase velmi banální metrik, velmi, můžete spočítat na prstech, záleží na velikosti sítě, ale v podstatě na prstech jedné ruky. Tahle ta metrika ale je strašně zajímavá, když na začátku dostanete před sebe poprvé nějakou velkou síť, třeba se chcete podívat na to, jak lidi diskutují o nějakém produktu, a už jenom to, jak je hustá ta síť, vám dopředu říká, jestli se jedná o nějakou komunitu, nebo jestli to bude spíš jakoby relativně jako hodně rozbitá skupina, buď to na malý dvojce, nebo jednotlivce. Jo, to znamená, ale už podle toho volíte úplně jinou strategii dalšího postupu. Když vidíte, že se jedná o nějakou hustou síť, tak vás samozřejmě začne zajímat, kdo tam má vysokou bitvínes, kdo má ke všem nejblíž a tak dále. Když vidíte, že ta hodnota je nízká, tak jako máte smůlu, musíte do tepláku a jít jaksi člověk po člověku, protože prostě nemáte žádnou možnost, když se na to budete koukat třeba z PR-ovýho pohledu. Co děláte vlastně za obor tady většinou? Kisk tady je. Sociologové tady jsou. Omlouvám se za navážení do sociologů. A kdo tady ještě je? Co se ještě za obory? Namíním Tomáše. A ne, já bych volil, když tak příklady nějak z vašeho oboru, jo? Protože... Dobře. Reachability je vlastně jednoduchá metrika, která říká počet uzlů, ke kterým dosáhnete z jednoho bodu na jeden, dva nebo tři kroky, více jak tři asi nemá smysl. Social media, marketeři mezi váma, asi okamžitě vytane, která sociální síť tohle tu metriku vám rve do hlavy hned, jak ji otevřete. Lidky. Jo, to protože tam je to kruciální hodnota. Podle míry, jak se tý bohatosti těch kontaktů, se měří, jaký máte vlastně portfolio svých kontaktů. Jo, protože čím blíž je pouhýmu součtu vašich kamarádů, tím je ta skupina jakoby uzavřenější. No, zase jako, je to poměrně banální. Co už není tak banální, kde se musí počítat hodně, a zase ty stroje to dělají za vás. Je něco metrika, který se říká eigenvector centrality, kterou jde počítat jenom v neorientovaných grafech. V orientovaných grafech musíte použít jinou metriku, která se snaží přidat k tomu pouhému počtu vazeb ještě to, jaký počet vazeb mají ty vaše vazby. Tohle je situace, která je v sociálních sítích standardní. CEO nějaký firmy může mít velmi nízký počet bezprostředně podřízených. Může být strašně nízký počet prostě degree centrality. Ta hodnota bude velmi nízká. Budou to jenom nejbližší prostě spolupracovníci, 3-4 lidi, ale od nich v dalších krocích pojede ta síť prostě naplno kolem. A takový člověka nenajdete podle toho, kolik má kontaktu, ale musíte hledat, jak je propojený s těma dalšíma, jaký propojení mají ty, s kým on je propojen. Odhaluje nějakým způsobem nepřímý vliv a asi vás v tomhletom kontextu nepřekvapí, že PageRank Larryho Page je variantou eigenvector centrality pro orientovaný grafy. Jo, protože vy si vzpomenete, tak PageRank je metrika, která vlastně snaží měřit míru propojení a odkazování mezi jednotlivými webovými stránkami. Jo? Srozumitelný všechno? Jo? Neblbý, že není ta tabule, tam strašně málo obrázků. A nebojte, za chvilku začnu obrázky, já jsem budu nějaký tam mám. Vlastně pak už to budou jenom obrázky. Další, co můžete nějakým způsobem v těch sítích měřit, jsou zhlukování, nějaké hledání komunity. Zase na té intuitivní rovině je to velmi jednoduché. Prostě v té síti jsou lidi, kteří k sobě mají blíž v tom smyslu, že mají třeba stejný jako podobní kamarády. Jo? Nebo
jako třeba píšou do stejných časopisů, protože vy nemusíte měřit, jak si v té síti tyhle ty hodnoty jenom pro lidi, můžete měřit třeba pro to, jak se navzájem ty časopisy citují, který lidi do nich publikují, jo? A v tomhletom balastu existují prostě nějaké skupiny, které jsou si blíž než jiný. Tady už ta matika je a je hodně. Je hodně, existuje spousta algoritmů, jak to počítat. V podstatě, když byste si dělali někde jako opravdu natvrdo tu social network analysis, třeba v nějakém rámci výzkumu třeba vztahu, když vidím politologii, existuje výzkum, který se zabývá segmentací bloků islámských autorit právních podle toho, jak na sebe odkazují, který ukazuje velmi přesvědčivě, jak ty bloky mezi sebou samozřejmě ukazují, jak se segmentují do komunit podle míry ortodoxnosti těch právních autorit. Jo. Tak ať byste dělali opravdu takovouhle nějakou analýzu tohohle typu, tak dříve či později zjistíte, že musíte prostě vyzkoušet ty algoritmy a prostě si najít ty, které vám budou dávat největší smysl, anebo jít do té velké matiky a dělat to. Z toho mála, ale už co jste viděli, je jasný, že ty metriky dokážou nějakým způsobem už dopředu segmentovat nějaký role těch uzlů v síti. Jo? Určitě dokážete najít nějaký periferní body, nějaký outsidery, který budou výrazně menší, mít výrazně menší tu průměrnou centralitu než ostatní. Určitě najdete najít nějaký, budete umět najít rychle nějaký konektory za lidi, kteří mají nějakou výrazně větší tu průměrnou nějaký centralitu nebo tu closeness. Jo, prostě to jsou lidi, kteří hodně propojují, na druhé straně jsou outsidery, kteří málo propojují. A určitě najdete nějaký brokery nebo bridge, to znamená ty, co mají hodně vysokou tu bitvíness, jsou to lidi, kteří jsou v té komunitě důležitý, protože propojují. Tohle samozřejmě se chytne imaginace každého sociologa a novináře, takže pokud se chcete zabývat s tím z toho mírnějšího pohledu Bloodwell, Tipping Point, samozřejmě klasická knížka o social network analysis, aniž by tam byl jediný vzoreček. A zjistíte, že můžete ty role podle míry těch metrik mít ty komunikátory, spojovatele, úzká hrdla, to jsem se nevymyslel, tuhletu kategorii. Prodavači, inovátoři, mejvní, lidé na okraji. Ale tohle je záležitost těch sociologů. Otevřete si Bloodwella, čtěte, je to fajn čtení. Ideálně do letadla nebo do vlaku. Tak, vstoupíme do třetí části, jich pět těch částí. Bude to rychlý. Kolik on to máme končit? Do kolika to je? Já nevím. To jsem právě já. To byla moje otázka. Ještě 50 minut. Nádherný. Takže to je teď do té třetí části. Jak jste viděli, tak na ten první pohled to počítání zatím nevypadá nějak jako bestiálně. No, ale pak, když se nad tím zamyslíte, tak ono spočítat nejmenší počet nejkratších cest mezi vodama už jako není triviální úloha. A ono ještě, když to chcete počítat pro nějakou síť, která má třeba 70 000 nodů, což je třeba jako docela dobrá síť, tak už je to docela pomalý, že byste to měli dělat jako kalkulačko, je takový projekt na půlku života. Takže naštěstí existuje celá zada. Kdyby bylo něco nesrozumitelného, tak se klidně ptejte tam záleží. Chcete něco k tomu světat? Software je k tomu celá řada. Pajek, Ucnet, Gephi, Developer, řada dalších. Já budu dneska mluvit a ukazovat dva. První z nich je NodeXL. Což je nejlepší produkt, který sponzoruje Microsoft hnedka po Kinectu. Je to proč? Zaprvé je volně dostupný a je pod GPL licencí. Funguje jako template do Excel, to znamená, nechce po vás vůbec žádný programování, vůbec. Prostě si ho stáhnete, nainstalujete a v Excelu se vám přidá záložka, a vy můžete rovnou si začít analyzovat. Proto jsem na začátku říkal,
že až dneska budete odcházet, tak můžete všichni doma spáchat analýzu. Strašně dobře a intuitivně se ovládá. A krom toho, hnedka na začátku, když ho nainstalujete, tak vám rovnou umožňuje, abyste do něj importovali data z Twitteru nebo z Flickru a po drobným upgradeu i z Facebooku. To znamená, rovnou můžete dostávat jako živý data, na kterých si to můžete zkoušet. Nemusíte si tam psát Igor, Vojta, Igor, ale řeknete mu, sosni prosím tě moji Ego Network prostě z Facebooku a moje a kamarády kamarádu mezi sebou. Počkáte chviličku, než se to prokreslí tím Facebook API a ty data máte k dispozici a rovnou si to můžete zkoušet. Ukážeme si ten software, nebojte. A tohle je ta adresa, ale nepočítám, jestli budete opisovat, ač samozřejmě jednodušší je napsat do Google, Nodexel, to je první odkaz, ale kdyby náhodou můžete. Tak, jenže pak je tady prostě kanon. Kanon se jmenuje R, což je programovací jazyk, který je odvozen od programovacího jazyku S, z toho mám vždycky hroznou radost. De facto je to dneska asi jeden z nejlepších nástrojů pro statistickou a další matematickou analýzu, který na trhu je. Je taky GPL, můžete si ho stáhnout, je zadarmo a má obrovské množství knihoven. To znamená, vy sice máte ten základní systém, ale můžete se do něj stahovat další a další rozšíření. Je tady někdo, kdo dělá v R-ku? Nebo s ním někdy přišel do styku? No, takže. A iGraph je mocná knihovna, prostě. Je. Nevýhody. Nevýhody z vašeho pohledu. Má pomalou učící křivku. Nevím, jakou máte zkušenost, ale ta učící křivka pro neprogramátora je dost pomalá. Jo, to znamená, na začátku investujete poměrně hodně času, abyste pochopili, jak s tím zacházet. To je obrovská nevýhoda. Ale má vynikající výsledky, uvidíte zase, jak vypadají výstupy, co s tím jde dělat. Ale vyžaduje to skutečně nějaký elementární programování. Můžete mít nějaké recepty předpřipravené, to znamená, můžete to ovládat, i když nejste programátoři, ale přeci jenom to už není taková ta pohudka s Excelem. No? A pak je tam jedna nevýhoda, která je společná ale oběma těm softwarům. A u toho R-ka je ještě víc vidět, protože u toho R-ka budete mít chuť do toho prát ty data jako ve velkém. R-ko bohužel je optimalizovaný jenom pro jedno jádro. A to znamená, že jako ve chvíli, kdy mu zasolíte nějakým větším objemem dat, tak si jdete vařit kafe, prostě jako třeba podíváte na film a pak se přijdete dojít, jak to dopadlo, protože prostě to nedá. Ale mluvíme zase o sítích nebo o výpočtech, kde máte jako desítky tisíc těch nodů. Jo? Ale určitě to stojí taky za pozornost. Tak, než si ty software ukážem, teď jsme ve čtvrtý fázi té přednášky, tak já vám ukážu několik praktických ukázek, jak takové analýzy můžou vypadat. Je tam ten slíbený upgrade pro Adama. A zároveň, a teď se budeme pomalu, ale jistě dostávat do té oblasti těch vizualizací, se vám budu snažit taky ukazovat, jak je ale šálivý s těma datama pracovat. To znamená, tady je ten průnik s tím původním ohlášeným tématem, tak je v půlce přednášky, to je v pohodě. Tak, analýza průniku fanoušku telkooperátoru, pak se podíváme na analýzu průniku fanoušku na Twitteru, pak se podíváme na followery, podíváme se na to, jak vypadá diskuze o nějakým hashtagu, podíváme se, jak se mluví o nějakým slově a podíváme se na analýzu hlasu politiků v Praze, což je starý case, který já vždycky ukazuju, protože ho mám rád. Jo, takže ty, co ho znáte, tak můžete mezi tím na záchod. Tak, první příkaz. Průniky fanoušků. Jak už jsem říkal, Nodexcel má jednu úžasnou vlastnost. Můžete do něj importovat data. I z Facebooku. Asi k velkému a nemilému překvapení můžete do něj importovat data i z konkurenčních facebookových stránek, nejenom z vašich. A i když v nich nedostanete jako seznam fanoušků, tak přes API dostanete seznam fanoušků, který komentovali na té stránce. Jo? Znamená, můžete si, tak jako jsem to udělal já, stáhnout do toho Excelu kompletně všechny fanoušky té stránky, který tam napsali komentář, v tomto případě během března a do vlastně do včerejška. Včera večer jsem to kreslil, teda kreslil jsem to dneska ráno ve vlaku, ale stahoval jsem to včera večer. Takže to, a tady uvidíte, to je ten první, to je ten úplně bazální, takový ten začátek, že máte jenom ty sety.
jako na začátku tady nemáte nic jiného, než jenom, já zkusím risknout přepnutí do Windows. No, nedopadlo to. Jo, vlastně vy do toho, na začátku nedostanete do toho Excelu jako skoro nic jiného, než ten seznam těch lidí, co to komentovali. A co je fajn, ale budeme o tom diskutovat v jiném kontextu, jak byli mezi sebou nějakým způsobem provázeni. Tohle to si pak ještě ukážem, ale to. Teď tohle to dostanete na začátku. A teď ta šálivost a ty možnosti. Tak jako na začátku zjistíte, že O2 mělo nějakých 1240 aktivních fanoušků, to je docela vysoký číslo, který aspoň jednou zakomentovali. T-Mobile jich měl 455 a Vodafone jich měl 1362, jo, za těch zhruba 6 lidí. Tak jako samozřejmě první věc, co s tím můžete udělat, a může být zajímavá, že vezmete ty sety a uděláte jenom prostě mezi nima průniky. Jo? Takže zajímavá otázka zní, kolik, když tam nějakou chybku, tak mi to řekněte, tady pak upravím, ale matika není, a zase jsem to počítal s kalkulačkou. Takže vidíte takový ten klasický Venn diagram. A už tady ale zase vidíte první jako problém, který s vizualizací budete mít. Jo? Protože je to sice Venn diagram, ale jako strašně těžce, pokud jste technicky zdatný, se vám tady bude kreslit ten drobný fakt, že ten T-Mobile má poloviční hodnotu proti tomu zbytku. Za tohle to tam zůstane nevyjádří. Ukážeme si vizualizaci, kde s tímhle tím budeme pracovat. A vidíte, že Vodafone a O2 mají dohromady 65% lidí, kteří komentují na obou stránkách. T-Mobile a Vodafone jich mají jako výrazně míň. A existuje tady 10 fanoušků, který jsou fanouškama, aktivníma fanouškama. Obou, všech třech stránek. Říkal jsem na začátku, že nemůžete importovat seznamy všech fanoušků na tom Facebooku. Ale podle mého soukromého názoru si můžete zhruba tipnout, že tahle ten percentuální vztah bude odpovídat té realitě. To znamená, průniky těch fanoušků celkově budou odpovídat, zhruba to bude rozvrstvené. No jo, jenže tady vidíte absolutní čísla. Nevidíte prostě, jak to je. Je těch 27 mezi Vodafonem a T-Mobilem jako moc nebo málo? Jo, jako jak to je s tímhletím? Protože když si uděláte něco jako konkurenční poměr, to znamená, spočítáte, kolik fanoušků má ta page a vydělíte ji těma jakoby jenom unikátníma fanouškama, tak byste měli vlastně dostat banální, ale přitom docela zajímavý údaj o tom, kolik těch fanoušků je fanoušků opravdu jenom té značky a kolik jako prostituuje mezi. To, co z toho nedostanete, nevíte, jako čí je to klient, to nevíte. A dokonce to nevíte ani, když to přečtete, protože lidi lžou. Jo? Ale víte, že tam ty průniky jsou a víte, že když takhle uděláte jenom takovýhle banální poměr, a nebo kdyby ti to nedávalo smysl, tak mi ale řekně, protože já jsem... Mně to přijde jako, že by z toho byly zajímavý výstupy. Tak vidíš těch 10 lidí. No já jim můžu ukázat těch 10 lidí, jo? To jako není problém, a těch 10 lidí tady samozřejmě. Mach ty brejle měl, tak ty brejle našel. Já tady mám samozřejmě tady ten rostomilej intersect. To je to Erko, jo? Tady tam mám ten rostomilej intersect mezi těma dvěma. Ale to je zase jako... Když jako to řekne něco tobě možná, jo? Ale jako ty lidi existují. Je to udělané velmi jednoduše. V Erku je prostě funkce intersect, který předhodíte vektory a poprosíte, ať vám vrátí zpátky prostě průniky. Jako, to je dost banální. U podivu, jako je to poměrně obtížné to udělat v Google spreadsheetu, takže jako, a Excel jako nepoužívá. Tak ale vidíte, že v těch skupinách je zajímavé to, že T-Mobile má z těch svých fanoušků, určitě svých, vlastně jakoby nejmín. Jo, jako, ale teďka je otázka, co to znamená. A to už je pak otázka toho dalšího velkého nebezpečí s těma datama. Znamená to, že je to jako nejslabší brand z těch brandů? Nebo je to znamená, že je to brand, který má největší potenciál oslovit fanou, jako oslovovat lidi mezi? To jako už se nedozvíte.
Mimo jiné se to hlavně nedozvíte proto, že nemáte, že nevíte, či jsou to skutečně klienti. Ale určitě víte, že T-Mobile má velký message, který píše i lidem, který čtou pravděpodobně konkurenční page a můžou ty věci komparovat. Zatímco Vodafone má tu bázi nejsilnější. Jenže, a teď jsme zase v té magii, jak si můžeme ty čísla přehazovat, je ten rozdíl 0,93,87 jako tak důležitý? Jo, jako... Ještě no. Bych chtěl takový dotaz, ale tak máš... otázka je dneska na těch stránkách, abych nekecal, ale podle mě už můžeš psát, aniž bys byl fanoušek. Já myslím, že nemůžeš psát, že ale to je jedno, protože já nepočítám nic vůči fanouškům, který ty lidi mají. Já počítám prostě jenom lidi, kteří jsou aktivní na těch pagech. To je všechno. A tvrdím, že je 10 lidí, kterým stálo za to na posledních 6 týdnů napsat něco všem třem operátorům. A že je skoro 70 lidí, kterým stálo za to napsat něco, 65 napsat něco O2 a něco Vodafone, jo? Což je jako relevantní informace v nějakým fajtu. Já jsem zkusil nějaký data, které by byly jakoby víc rozstřelené, protože tam se ukáže další zákeřnost, jo? A list fanoušku Twitter účtu, ČT 24 živě, Rožánek, já jsem se včera ptal, kdo jsou nejdůvěrohodnější zpravodajské kanály na českém Twitteru a dozvěděl jsem se, že ČT 24 Rožánek a zprávy. A zprávy rozhlas.cz, jo. Data jsou vytažený z Klábusení, mohli byste se k ním dostat i jako skrz to NodeXL, ale bylo by tak jako, mě by to bolelo, když ty data mám rovnou, takže jako jsem to nedělal, jo, ale udělali byste. Tam se to projeví, ty rozstřely a ty problémy ještě jako víc. Jsme furt jenom v těch setech, ještě vůbec se nezabýváme žádnýma vztahama. ČT24 má 11,289 followers, nebo v tu chvíli jsem se v tom hrabal mělo, Rožánek 1500, zprávy 1033. Ten prostý součet těch fanoušků je 13,865, ale jako unikátní součet je jenom 12,772. Jo? To znamená, jako rozhodně tam průniky jsou. Ale poměr schody mezi všema třema účtama je 0,92. To je strašně vysoký číslo. Znamená, už dopředu víte, že ty tři účty, tady je to daný samozřejmě tím velkým účtem tý ČT24 a tím, že jsou nějakým způsobem zprávy svý kanály. A ten průnik už je obrovský. Společný průnik, ale mezi nimi má jenom 145. Ale 145 Twitter účtů na českém Twitteru jako followuje všechny tyhle tři zpravodajské účty. A pokud já bych třeba dneska rozjížděl nový zpravodajský kanál, tak bych se pravděpodobně zaměřil, ještě bych si asi spočítal další 4-5 účtů, tak bych se zaměřil na tyhle ty průniky, jako na lidi, kteří se zajímají o to, co se jako děje a mají přidané tyhle ty zpravodajské kanály. A nebo inverzně, pokud jsou to lidi, kteří šířejí ty informace, čili bych se ještě podíval na nějaké jiné metriky, tak bych se z nich udělal nějaký krásný list a četl bych si, co ty lidi píšou a retweetují. Udělal bych se z nich sociální filtr. No? Tak, tady je ten Venův diagram úplně nesmyslný. Uzdejte. Jo, to je 11 000 a 1000. To vůbec nedá smysl. To, co tady ku podivu může třeba dávat smysl, je obráceně ta matice. Ale ta matice je symetrická. Takže tady jenom vidíte, že ČT24, Rožánek mají průnik 494, ČT24 a zprávy rozhlas mají 584, ale nevidíte vůbec nic dalšího. Vůbec. Jenom vidíte ty průniky. Ale kolik to dělá jako poměr z jejich účtů? To znamená, jestli ku příkladu je ten průnik tak výrazný, aby stálo za to se bavit o nějakých jako dalších konsekvencích. To z toho nepoznáte, protože vám tady úplně zmizela ta hodnota těch počtů fanoušků. Jo? Vůbec tam nic nevidíte. Jak to můžete napravit? Malinko. Je spočítat si tady ten poměr mezi tím průnikem a celkovým počtem a udělat z toho tu orientovanou matici. Takže vidíte, že sice ČT24 a Rožánek měli obrovských 494 jako lidí ve společném průniku, ale ve skutečnosti ten poměr je 0,04, protože prostě těch 11 000 je taková masa. No je to jenom čistě udělaný na ty poměry. A daleko větší ještě tam se na zprávám rozhlasu. Za to Rožánek
česká televize mu luxuje jako 20-22% veškerých fanoušků. A fatální je to u těch zpráv rozhlasu. 57% fanoušků, kteří čtou zprávy rozhlas, čtou i ČT24. Všimněte si, že data, na kterých se koukáme, nejsou žádným způsobem vizualizovaný. Jo, jako já nikdy grafy se nekonají. Ale už jenom v těch maticích a v těch metrikách, které zobrazujete, prostě můžete jako dělat jako fakt jako černou magii. Vladimír Železný, mák jako grafů a dat. Někdo by měl vydat v archiv jeho interpretace na to, protože to byl člověk, který tohle dokázal. Mistrně. Fajn. Další case. A další ukázka toho, jak je to prostě s tou vizualizací těch sociálních jako sítí prostě na hůby, když se dáte video záznam. A tohleto je síť vztahů, followerů a kamarádů Twitter účtu Studia nových médií před 2 rokama. Teď je ten počet fanoušků 3x větší. Asi si dokážete představit, jak by ten graf vypadal. Jo. Co s tímhle uděláte? Nic. Vůbec nic. Jako vidíte, protože v tom Rangoldově to vidíte, to je ten typ vizualizace, že tady je nějaký centrum, no bolik by to nebylo, když je to ten účet sunome. Tak to tam jako jasně, že bude uprostřed. A tady jako záleží, že když se na to koukám, to je vlastně vždycky. Pravo nahoře. Oběma. Vidíte, že nějaká hustší síť vstav. Jo, protože blízkost těch usluh sobě říká, že jsou tam jako blíž ty vztahy. Jo. A z toho jako vy nic nepoznáte. To, co si vám můžete udělat, je udělat nějaký transformace tím grafem. A to bylo všechno vám mnohem čitelný. Co se tady stalo? Zaprvé jsem vyfiltroval outsidery. Deklarativně jsem označil, kdo má mít nějak 3 kámíky, tak je pryč. Není dostatečně dobrý. Vyhodil jsem ten účet Stunome, protože jasně, když jsou všichni kamarádi Stunome, tak jako to mi rozbije úplně všechny metriky, protože, jak tušíte, v EcoNetworku bude mít Bitwines nejvyšší, Stunome, Closeness nejvyšší, jo, nemá smysl tato ta metrika v EcoNetworku. A to, co jsem, teda velikost těch koveček, odpovídá eigenvektoru. To znamená, ukazuje ty lidi, kteří nejenže mají sami hodně degree, ale ještě ty jejich kamarádi mají hodně degree. A barvičky jsou potom komunity, které tam jsou ukryty. Jo? Čili je tam asi 4 transformace algoritmický, teprve potom je to vizualizovaný nějak. I tak je to dost bordel. Ale už to nadává smysl. Vidíte, že největší dva eigenvektory v té husté části, v té hodně provázané, mám já jako vedoucí oboru a Jakub Fiala, který je tajemník našeho oboru. Mimochodem v té době ještě tajemníkem vůbec nebyl. Jo, je logický, že tajemník oboru má takovýhle postavení, ale Jakub v té době ještě tajemníkem nebyl. Ale tu funkci už měl. A vidíte, že tam je nahoře skupina hodně provázaných studentů, kdybychom šli do těch jmen, tak jsou to tehdejší studenti 2. ročníku, kteří už byli spolu hodně srostlí a hodně spolu kamarádi. Vidíte, že tady je skupina lidí, kteří byli v té době buď to marketéři nebo poblíž. Je tam Jenda Perla, například, který se stal pozdějším našim studentem, je tam Marek Bačo od nás firmy, kteří se zajímali o to, co se děje v tom oboru, ale nebyli akademici. Takže mají silnou vazbu na jinýho panáčka, který má vysoký eigenvektor, což je Adam Zbějčuk. Protože Adam Zbějčuk stojí mezi těma grupama, jako někdo, kdo by měl pravděpodobně v tom výpočtu tehdy vysokou Bitwines. Zná jako člověk, který stojí mezi komunitama, prostředkuje ty informace. A tady dole je Tereza Lívotová, která později začala u nás studovat. Tady dole jsou Terka Zadražilová a další. Čili vidíte, že tohleto už smysl dává. A vidíte, že když to tak jako vyprávím, tak to se dá nějak jako to. Blbý zároveň je, že tu hezkou storku, kterou jsem vám jako také o tom řekl, jsem vám řekl proto, že mám doménovou znalost té skupiny. Kdybyste ten graf viděli takhle, tak byste popisovali tu situaci. Vypadá to, že je tam dominantní a velká silná početná skupina, která má zřejmě 2 lídry. To je Fiala a to je Šlerka. Pak vypadá, že je tam silný most Zbějčů, který má svýho pobočníka jménem Adam Javůrek. Ten je u něj hodně blízko, mají hodně podobný kontakty, ale ten eigenvektor má koneckonců jen Zbějčů vyšší.
ale neměli byste k tomuto okolí toho příběhu. Ale na začátek jako rozstřel třeba postavení lidí v nějaké skupině je to docela zajímavé. Takže tohle je vyvinovali v tom NoPixel. No, mimochodem čistě z těch dat, co tam je. Přehled týdenní komunikace o hashtagu Lumia 800. Zohledněni jsou lidé, kteří aspoň třikrát, je to 14 dní starý, kdy aspoň třikrát napsali použijte ten hashtag Lumia. Proč je tam ta omezení aspoň třikrát? Aby tam byla přítomná ta intenzita zájmu, aby se vyhodily jenom ty náhody. Tenhle ty grafy, které budu ukazovat, budou demonstrovat dvě věci. Různé možnosti, jak to vizualizovat, ale zároveň pozor na tu vstupní metriku, kterou tam použijete, která vás může zabít. Takhle to vypadá v tom běžným orientovaným grafu. Tohle je udělaný v R-ku. R-ku má ty malý grafy výrazně hezčí podle mě než ten NoPixel. A vidíte v podstatě, kdo koho, a rovnou v té hře vidíte. Tamhle nahoře máme nějakou skupinu slovenských twitteristů, který o tom dělali, protože Nokia za mnou zbíhala kampaň Slovenska, slovenskou Nokia. Tady máme Lukašeka a Rezabuk jako dva outsidery v této hře. Tady vidíte český twitteristy, mimochodem to je ta debata český slovenský Twitter, kde jsou ty hranice, rozhodně já vím, kde jsou ty mosty, protože tady vidíte Marka Hajna, který má silný postavení v tom, že je zprostředkovávatelem informací mezi českým a slovenským. No jo, já jsem tenhle ten graf udělal, posunul jsem ho na web, protože nejjednodušší cesta, taky příčina toho, proč cokoliv vydám postu na web, je váš ten krancosování chyb. A samozřejmě okamžitě mi našli chybu v tom grafu. Přihlásil jsem se člověk, který tweetoval o té Lumii jako zběsile, ale on se hádal, takže ten hashtag můžu být jedno a zbytek už jenom replayoval ty ostatní lidi. A já jestli nemám mechanickou metriku, prostě jenom, že ten hashtag použil, jako tady nemám. A musel bych začít přemýšlet, jak tohle měnit, jak ty data nastavit. Jo, čili taková ta nesnesitelná lehkost těch grafů, že ono to jako jde samo, to není pravda. Musíte mít vždycky tu doménovou znalost. Vždycky, bez ní se prostě nepovolí. Jsou to banality, znovu opakuje to. Dneska je seminár banality, ale tohle to si zapamatuju. Tohleto je ten samý graf překreslený podle velikosti, ty velikosti koleček je daná velikosti bitvines těch uzlů. To znamená v podstatě, jakou roli těch mostů sehrávají. A tady je dobře vidět, že ten Marek Hajn, Nokia Slovensko samozřejmě v tomto mohlo být silný hráč, protože má kolem sebe ty lidi, ale vidíte, že ta pozice Marka Hajna a Zekonyho je poměrně dominantní a Marko Tana pro tu výměnu. V podstatě, kdybyste si chtěli ošachovat tam tu výměnu mezi těma, tak tyhle ty čtyři jsou důležitý. Jo? A zase vidíte, jak ty ostatní mají to. Jenže to, co vidíte, je strašně nepřehledný. Věci jsou navzájem přes sebe přepsaný. Jo? Takže byste se mohli pokusit ten graf vzít a udělat ho jinak. No jedna z možností by byla, že byste se ho pokusili sklastrovat podle toho, jak podobní mají kontakty mezi sebou. Jo? A vyšlo by vám něco takovýhleho. Tady. Mě vám vyšla úplně čistě ta slovenská skupina, ten slovenský Twitter. Abych to nepopletl. Tady je Marek Hajn s Nokia Slovensko, který jsou ty betweeners a mají podobnou betweeners a podobnou roli. Tady je outsider Rezabuch, tady to jsou, myslím, Brňáci, Moraváci. V čem to věc jako lže? Ten program je odvozený z biologie v podstatě. Tomáš by asi věděl přesně, jak se generuje, ale měl by odpovídat v podstatě tomu, jak se vám rozpadají druhy z jednoho původního předka. Co tady ale lže je, že tohleto, že jich těch komunit pět, je proto, že jsem řekl, že jich má být pět. Já jsem mu řekl, zklastruji mi to a najdi mi tam pět komunit. Kdybych mu řekl, že tam chci dvě, tak mi najde tyhle ty dvě. Jo. Čili zase, něco, co vypadá jako banálně, takhle já vás budu podvádět a tahat zrovna celý den s tím grafem. To je úplně bezbranný.
Dá se tomu do určitý míry předcházet. Tohle je další graf, který zase je to generovaný v R-ku. Je to label joint tree, který je nehierarchický klastrovač, takže nepočítá s tím společným předkem, počítá spíš tím příbuzností. Vidíte, že daleko líp třeba ukazuje tu Nokii Slovensko jako toho důležitého hráče vlastně bokem, který má blízko jakoby ke všem. Reza Bůh je tam na té druhé straně, zase té outsiderské pozici. Je to graf docela hezký, ale v zásadě byla s ním asi vyhnali ze všech marketingových prezentací. Pak s tím můžete udělat samozřejmě matici. To jsou furt ty samý data. Jo? Furt to samý. Čím tmavší je ten bod, tím podobnější mají strukturu těch účtů. Čím je světlejší, tím naopak je tam ta negativní korelace. Zase R-ko, data furt ty samý. Furt. A teď jako záleží, jakou vyprávěnku chcete jako k tomu říkat. Protože v zásadě to jsou furt dokola jedny a ty samý data. Myslím, že já tohle konto bude hodně moc mluvit příští týden Karel a všem vám vřele doporučuji navštívit. Tak, Tatrabanka, tady je ten, tady ta metodika byla velmi jednoduchá, je tam překlep, tak ten časový úsek je delší a to není zajímavý, to je přes nový zmínky, jenom další variace na možnosti pohledu. Tohle je ten graf, který znáte. Já když jsem se bavil s lidmi z Tatrabanky, jak mi to potvrzovali, se na to podívali, protože já nemám tu numerovou znalost, jak si říkám. Vypadá to, že tam máte skupinku trotů a potom, že tam máte prostě jako normální klienty kolem. A vy se podívali a řekli, jako samozřejmě přesně ty svoje trotly znali. Tohle je jako klasický graf, který se shromáždí kolem nějakého brandu. Vidíte v něm nějakou skupinu, která bude poměrně zřejmě přes čas stabilní, budou to nějaký lidi, kteří sledují, co se kolem té Tatrabanky děje a kteří jsou ještě každou mezi sebou provázaný. Na tom Slovensku je to skupinka, kde jsou i docela silní hráči. A pak tady máte v podstatě lidi, kteří mezi sebou žádnou vazbu nemají. Jsou to prostě normální klienti, kteří se něco dozvěděli někde. A Megatron SK, který je tam takový úplně vychýlený nahoru, jestli mě paměť neklame, tak je Twitter účet nabízející nabídky práce, takže tam, protože ta Tatrabanka tam nabízá ty pozice. A to je zase otázka, má tam být nebo tam nemá být? To je rozhodnutí, které se neodehrává na úrovni toho stroje. To je rozhodnutí, které se odehrává na vaší straně. Tohleto jsou zase ty data. Zase jako jenom jinak. V tom bubble chartu vidíte, že tady na té straně je nanesená integrý, to znamená jako počet vazeb, a směrem nahoru je bitvínes. Protože předtím, kdybyste si vykreslili jenom tu bitvínes, tak neuvidíte, kolik lidí, kolik mají vazeb. A velikost toho kolečka je počet followerů. Takže čím větší kolečko, tím víc followerů, čím víc vpravo, tím víc vazeb z té konkrétní komunikace a čím víc nahoru, tím víc je to most. Takže vidíte, že Branuje Rábek v té bitvines analýze by vám vyšel jako někdo, kdo má vysokou bitvines, jako je to fakt jako most, ale jako fanoušku moc nemá a jako těch vazeb tam taky moc nemá. Takže se vrátíte zpátky do grafu a budete hledat, kde tam je, jestli stojí za to se vůbec zabývat. Čili tohle to je taky jako varianta, jak to vizualizovat. No, a pro mnoho otázek může být ten bubble chart jako lepší vizualizace vazeb v sociální síti, nebo postavení, nebo roli, než je ten graf. No, tak, matice. Že máme kolik? 20 minut, jo? Pražský magistrát. Omlouvám se všem, co tohle viděli už několikrát, ale nenechám si to zase. A když před dvoma rukama, vy co máte štěstí, že jste v Krně, máte jednu úžasnou věc, máte nejlepšího primátora a my máme nejlepší magistrát. A tohle je analýza hlasování na pražském magistrátu za 3 volební období, kdy jsem vzal, respektive většina čest a sláva satelity, který to pro mě vymajnoval z webu pražského magistrátu, protože ty data tam samozřejmě nejsou ke stažení, ale musíte se kvůli prostě proklikat do tabulky.
kdy jsme vzali výsledky hlasování, všech hlasování pražského magistrátu. Řekli jsme, že vazba mezi nima je tehdy, jestliže se aspoň v 75% shodují. Smyslem bylo ukázat nějaký skutečný hlasovací jádro a ukázat, jaký jsou taky vazby mezi stranami. Jo, protože, jak asi tušíte, na pražském magistrátu, protože je to nejlepší magistrát, tak jsou ty nejlepší vazby mezi stranami. A jenom abych si to nepřisvojil, je to inspirovaný samozřejmě slavným experimentem s americkým senátem, který jak si takhle klastrovali hlasování amerických senátorů přes řadu prostě zasedání toho parlamentu. Tak takhle vypadal rok 98-2002. Éra primátora Kasla a Igora Němce. Vidíte, ta žlutá je oranžová, jo? Máte blbě akorát na svítění. Vidíte, že ačkoliv volby vyhrála ODS, tak hlasovací jádro z větší části prochod města zajišťovala ČSSD a pak ODS dohromady. Všimněte si tady toho hezký dvou červených teček. To jsou dva komunisti. Fixujte je. Byly další volby a po těch volbách byla otevřená koalice mezi ČSSD a ODS. Vidíte, že se to hlasovací jádro zahustilo. Vidíte, že je tam skutečně jako jádro, který hlasuje společně podle dohodnutých pravidel. Je skutečně v tomhle případě modro-žlutý, ale ve skutečnosti modro-oranžový, kdybyste to měli dobře nasvícený. A zároveň si všimněte, jak ty komunisti jsou tady jako poblíž toho hlasovacího jádra. Ale kdykoliv se řeklo, že v Praze komunisti jsou ve skrytý koalici, tak se říkalo, že to není pravda. Jo. Není to asi pravda, ale dva až tři vždycky hlasovali tak nějak stejně. A je tam samozřejmě strašně krásně vidět. 2006-2010, což je vláda, kompaktní vláda Pavla Béma na pražský magistrátu. Vidíte, že to hlasovací jádro je tvrdý, blízko sebe, jedou spolu v té modrý, oranžová, až na jednoho pána, který pak dostane nějaké místo v Ostravě, nějaký dozorčí radě, jako se toho prakticky neúčastní. Až teda na ty komunisty, který v té době mají předsednictvo kontrolního výboru na magistrátu, a který tak nějak záhadně jsou zase poblíž. Takže vidíte, že tohle je nekomputerová, žádný Twitter, žádný starý poctivý, jako vygrbovaný data o chování politiků, a ta story k tomu bude vyprávět celkem hezky. Tak. Poslední část, využiju ty chvilky, co máme. Zkusím akorát s tím udělat něco, aby to bylo vidět, protože vidíme, že takový trošku. Tak, jo. Ono to rozlišení 800 na 600 není nic moc teda. Pro ty z vás, co byste chtěli s tím pracovat? Já se jenom uložím ty data, abych to měl čistý. Ale my se uložím tak, abych se mohl otevřít jako potom na Macu. Jo. Tak. Když si nainstalujete ten NodeXL, tak se vám vlastně objeví tady normálně v tom startu NodeXL Excel template, odkliknete. Otevře se vám, ty okna na tom jako neběhají úplně svěží, jak trošku počkáme. Otevře se vám vlastně takovýhle rozhraní. Co je na tomhle rozhraní moc příjemný, je, že vidíte, že tady přibyla záložka NodeXL. Když na ní kliknete, tak se vám otevře nabídka, která je speciálně pro tu síť. Pokud byste chtěli se tím doma začít zabývat a chtěli byste se s tím začít hrát, tak vás bude velmi zajímat ta sekce Import. Protože v té sekci Import vidíte, že máte k dispozici možnost importovat data z Flickru, Twitteru, YouTubeu. Facebook tam na začátku není. Musíte se proklikat na stránkách toho NodeXL. Je tam na to plugin, který si musíte stáhnout a doinstalovat. Jo, jenom to vám říkám, že Facebook je jako nejzábavnější, ale musíte si to tam dohrát. No a když se chcete třeba podívat potom, jak to je třeba s Twitter User Networkem,
nějakého člověka, tak si prostě vezmete Twitter User Network. A máte někdo nějaký Twitterový chat, který je nemá moc followerů, aby jsme tady nebyli dlouhou dobu? Je to stovky, ideálně. Ne? Máte všichni víc? Sakra. I X Ariela. Jo? Tak, řeknete, koho chcete vlastně si takhle jako vyplanovat. V našem případě by nás zajímala ty vzájemné vztahy. Chceme jenom ty followery, nefollowery, to je jenom ty followery a followings, to znamená ten graf orientovaný. Důležitý je, kdybyste tady tu hru hráli, vybrat si úroveň 1.5, když si vyberete tu úroveň 1, tak dostanete tu star. Když si vyberete 2, tak už se dostanete ještě o to další patro, jakoby kamarády kamarádu, kteří už s váma nejsou kamarádi. 1.5, oni vám to takhle jako ještě tupě jako nakreslej, jo. Je to americký software, sice ze Stanfordu, ale furt počítá nějakou průměrnou vzdělaností, takže v pohodě. Zdá se, že evidentně nepočítá s rozlišením 800x600. Ale já zkusím spolíhat, že tam mají OK na Enter, tak jako mají. A teďka ten software jede, já tam mám zadaný jako povolení, aby mohl majnout přes moje API key, to si uděláte taky, to není nic komplikovaného. On teďka pojede, kolik máte těch followerů? Kolik máte followerů? Co v tom softwaru dál můžete rovnou dělat? Místo tohohle miningu, to by mohlo zajímat Tomáše, jde tam samozřejmě rovnou natáhnout ty edge. To znamená, když se něco importoval, tak se vyplní v záložce nod seznam těch nodů a ručně se napíše, kdo s kým je ve vztahu. Napíše se tam tyhle ty údaje a jde s tím rovnou pracovat, jde s tím rovnou importovat. Tenhle ten software za vás dokáže spočítat tu základní metriku, včetně těch eigenvektorů. Nejhorší řeká, nevíme, jestli to něco kreslí, jestli to něco počítá. A to vypadá, že pliká ta síť, že by mohla. A umožní vám kreslit ty základní grafy. Než to proběhne, máte zatím k tomu, co padlo, nějaké otázky teďka v této chvíli? Protože chvíličku to přesně bude trvat. Je něco, co by vás zajímalo? Tímhle způsobem samozřejmě můžete vymajnovat i ty data z toho Facebooku. Ty potom vám doporučuji spíš zpracovávat opravdu v tom R-ku. Kde ten proces vypadá poměrně jednoduše ze začátku, řeknete mu, kde ty data jsou, řeknete mu prostě nahraj mi do proměrný auto Twitter, matici z tabulky read table auto CSV, prostě nějaký CSVčko, je to oddělený středníkem a hlavičku to první řádek bere jako název toho sloupce. On to tam celý naexportuje a vy už si potom s tím můžete hrát podle toho, co dokážete, příkladu tím intersektem počítat ty průniky mezi těma lidma, vytahovat z toho různý další data. To by bylo opravdu jako nadlouho se v tom hrabat. Já jenom bych strašně rád ještě tady to dojel, ale vypadá to, že to furt ještě jako nějak se sebou interaguje. My máme už jenom 10 minut, co? Je to tak. Nebude vám vadit, že vás zapomnu? Já to udělám jenom, aby jsme viděli aspoň ten rychlý proces. Když jsme to již mluvili na začátku, tak v těch vertexech bychom tady napsali Igor, Eva, Vojta. Jo? V edgích by to bylo teda zpátky Igor, má rád Evu, Eva, Vojtu a buďme spravedliví, Igor, ne Vojta má rád jenom sebe. Mohli bychom to takhle. V tomto jednoduchém grafu, teďka už když jsme se ten show graf, tak vidíte, že by nám to nakreslil jednoduchý graf s tím sebe vztahem, nějaký ošklivý, přidáme si tam ještě nějaký not, zavedeme ještě do hry Petr, ať se nám to neplete Petra. Takže Vojta má rád Petru, Petr má rád Igora, Petr má rád Vojtu. Když zrefrešujete ten graf, tak vidíte, že už se změnil okamžitě. To, co s tím velmi jednoduše můžete udělat, je, že si můžete spočítat
v menu Graphic Matrix všechny ty základní metriky, které tam jsou, prostě mu řeknete, vyber všechny a spočítej to. Doufám, že máte doma počítač, který má lepší rozlišení než 800 na 600, jinak je to docela o plus. V záložce Overall Metrics potom vidíte všechny základní informace. Graf jsme dělali jako undirected, nejsou v něm žádné smyčky, vidíte, jak jsou k sobě průměrně vzdálený, vidíte, kolik je maximální a minimální between s tom grafu, všechny tyhle ty data vidíte rovnou. Když se vrátíte zpátky, tak můžete rovnou požádat, aby vám auto vyplnilo všechny ty sloupce těma hodnotama, co jste spočítali, což on teďka udělá. My bychom asi na začátku chtěli, aby se ty nody aspoň jmenovaly podle těch lidí, aby jsme se v tom nějak jako orientovali. A zajímalo by nás, kdo je tam ten jako největší jako bitvíner, kdo má tu největší, bo je to teda ten Petr, který má podle mě rád jako všechny. Ale řekneme tak, prosím tě, velikost toho nodu měř podle bitvíner z centrality. Jo? Vidíte, že se nám to tady okamžitě překreslilo a máme tady nový graf, ve kterým vidíte, že ten Vojta má tu centrální pozici, protože má tu největší bitvíner, nejmenší má naopak Petra, která má ten vztah s tím Vojtou jenom. Jo, čili tímhle způsobem si můžete poměrně jednoduše jak si generovat ty grafy a narazíte u toho v zásadě na jednu jako zásadní limitu, a to je velikost. Ne, že by ten počítač neuměl nějaké velké grafy, ale čím větší grafy, tím se vám budou hůř generovat. Tak. A přitom máte k dispozici všechny ty hodnoty, které vás zajímaly, přímo v tom Excelu, tady krásně spočítaný, jako bitvíner jsem tady, closeness, eigenvektor. Jo, takže často, když opravdu víte, co vás zajímá, tak nemusíte ani si žádný graf jako kreslit. V případě grafů ze sociálních sítí je to skoro zbytečný. Vykašlete se na všechny vizualizace, koukejte se do těch tabulek nejdřív, a hlavně se vždycky ujasněte, co chcete z té sociální sítě nejdřív zjistit, a teprve potom si to nechte nakreslit. A tím bych asi skončil a poděkoval bych vám za pozornost a poprosil bych vás o otázku. Děkuji.